Na základní škole mám průsery a koule a s naší účou problém je to kolem a má knír. Dobrý den, nacházíme se na druhé základní škole v Bříši. Přišli jsme sem, abychom zkoumali poměry mezi dnešní mládeží. Těšte se, jak to dopadne. Paní učitelku Janu Belichmarovou. Paní učitelko, chtěl jsem se vás zeptat, co si myslíte o tom, jak dnešní mládež tráví svůj volný čas? Tak záleží to záležitost rodiny samozřejmě. Ta rodina v současné době je celostátně známa, že moc nefungují rodiny, takže ten čas stráví většinou, teda bych řekla, u počítače, takhle máme informace od žáků. Nějaký konstruktivní trávení volného času, jako jsou třeba nějaké kroužky, tak to bych řekla, že už jde trošku do pozadí. Když neříkejte mi, že 90% svého času se procházíte venku. Fotbal. Kdo hraje oce? Výborně, že byste něco kvákli? Dál? Plavání. Plavání? Plaveš? Jednou týdně, jo. Výborně. Příbram? No. Plavání, super. Dál? Určitě toho je víc. Běhání. OK, takže dáme sport. Co holky, co děláte vy za sporty? Atletiku. Počkej, vidíš někam? Nebo jenom? Chodila jsem. No prostě chodíme jenom ven, tak my chodíme spíš jenom jakoby se procházet, prostě celou dobu se povídáme. Prostě bezsílí potulování po městě. No. Aha, super. Dál. něco? Nějaký nástroj? No tak já na kytaru. Třeba knížky čtete? No, kdo? Marná slava. Čekám, jako vůbec. Nikdy jste jako si nesedli, neotevřeli nějakou knížku. Maximálně vlád. Co? Vlád. Chci se vás zeptat, myslíte si, že teď trošku skočíme, informovanost, co se týče drog, je jako dobrá? Nebo jak to funguje vlastně tady na škole? Tak na škole my se k drogám dostáváme vlastně v rámci chemie, v rámci občanské výchovy určitě víc. Tedy. A nějaké přednášky a takovýhle, tak to nepořádáme. Já bych řekla, že ten problém drog, že trošku jde do pozadí. Že jakoby, ty děti už jsou takový otupělí, už to berou jako samozřejmost a v podstatě to docela podceňují. Zeptám se úplně na beton. Kdo z vás někdy zkusil nějakou z měkkých drog a počítáme do toho i alkohol, cigarety a kafe? Výborně. Vynecháme kafe? Super. Pojedeme vyřazovací metodou. Vynecháme cigarety. A nebuďte měkký a přihlašte se. Výborně. Tak, když jsme teďka u alkoholu, tak se neptám na poobědové pivo, jo? Když si člověk jako nacpe nějaký mastným knedlo vepřo zelo, tak jako jo, dobrý, pivo k tomu chápu. Něco jiného než jedno pivo. Vy jako učitelé víte, kdy jakoby děti začínají třeba první cigaretu, první alkohol. Zjišťujete to, řešíte tady takové případy? Dávali jsme takový dotazník, já jsem teda dávala dotazník na záškoláctví a na trávení volného času. Takže tam mi vyšlo, že už na prvním stupni. Vlastně první stupeň cigarety už jako běžně. A drogy typu marihuana? Tak o tom moc méně děti si k tomu neradi přiznávají, takže jako nechtějí moc mluvit. Ale už ten první stupeň pátá třída, že už klidně. Záleží na partě, s kterou se setkal. Ty jsi říkal, že na Mníšku je to hodně. Setkal jsi se někým, jako kdo ti třeba, já nevím, byl jsi někde venku nebo něco, někdo za tou přišel a hele, nechceš něco nebo takhle něco? Vůbec? A jak to víš, že to tam je hodně? Tak je to vidět už. Na těch lidech? Je vidět, jak ne, teď propíchaný. Takže je tam jako banda lidí, kteří asi na tom nějakým způsobem závislí jsou? Mluvil jsi s nima někdy? Už ne. Už ne? Jako, znal jsi někoho z nich? Ještě ne. Znáš někoho z nich? Znám. A jako bavil jsi se s ním dřív? Dřív, jo.
A proč jsi se přestal bavit? Tak začali fetovat, že? Jasně. Ten člověk se změnil. Vážení diváci, domníváte se, že se poměry na základních školách od dob, kdy jste vy studovali, opravdu změnily? Tento názor nechám na vás. Prej jsem pakáš a prej, že se flákám a fotr jasná páka mě za to večer sfláká, přitom makám jako kůň.